Lord Voldemort se stejně jako každý tyran obával, že se najde někdo, kdo ty, které on utiskuje, dokáže semknout a připravit je na odboj. A jak už to tak bývá, i on jako spousta dalších krutovláců si svého skutečného nepřítele vytvořil sám. Přikládal důležitost části věštby, kterou vyslechl a jemu převyprávěl Severus Snape. Podle ní se měl narodit chlapec, který bude mít schopnosti, jež ten, jehož jméno nesmíme vyslovit, neumí. Voldemort se proto rozhodl se svým soupeřem skoncovat co nejdříve a právě proto zaútočil na rodinu Potterových. Tím si sám vytvořil soupeře, kterého označil jizvou a nevědomky ho připoutal k sobě víc, než kdy dva kouzelníci byli. Všechno ale mohlo být úplně jinak a právě o tom budeme spekulovat v dnešní Potterově hodince. Příchod toho, v jehož moci je porazit pána všeho zla, se blíží. Narodí se těm, kteří se mu již třikrát postavili na samotném sklonku 7. měsíce roku. A pán zla ho poznamená jako sobě rovného. On však bude mít moc, jakou pán zla sám nezná. Proto jeden z nich musí zemřít rukou druhého, neboť ani jeden nemůže žít, jestliže druhý zůstává naživu. Ten, v jehož moci je porazit pána všeho zla, se narodí, až 7. měsíc bude umírat. Tohle je celé znění věštby, kterou každý fanoušek Harryho Pottera už jistě slyšel. Taky asi víte, že na rozdíl od Albuse Brumbála, Snape neslyšel celé znění věštby Sibily Trelawneyové, ale jen úvod. I proto pán zla neočekával žádnou závažnou hrozbu, která by ho mohla takhle zaskočit. Úvod sice slyšel celý, ale ani tak neměl jasné, kdo nepřítelem je. Jednou z variant byl samozřejmě Harry Potter. Existoval však ještě jeden chlapec, na kterého perfektně seděla slova věštby. I rodiče Neville Longbottoma totiž zvládli pánovi zla třikrát uniknout. A jejich syn se narodil jen o jeden den později než Harry, konkrétně 31. července 1980. Co by se tedy stalo, kdyby on byl cílem útoku? Jako první varianta se pochopitelně nabízí, že by průběh událostí byl úplně stejný. Jen by se neobětovala Lily, ale paní Longbottomová. Jistě by chtěla svého syna ochránit za každou cenu. Pak by to byl Neville, kdo by chodil s jizvou na čele, měl hadí jazyk a v sobě nosil část duše Lorda Voldemorta. V takovém případě je samozřejmě otázkou, jestli by Neville byl schopný ke svému údělu přistoupit tak, jako to udělal Harry. Měl rozsáhlejší rodinu, která se v případě smrti jeho rodičů o něj mohla starat. Stejně jako v původní verzi příběhu by ho nejspíše vychovávala jeho babička. Jak ale z knih víme, dost často se upínala na to, že prostě nebyl jako její syn a jeho otec. Byla z toho tak nějak zklamaná a považovala ho za neúplně dobrého kouzelníka, i když ho měla prostě ráda. Když by ale byl hrdinou kouzelnického světa, určitě by i její přístup a vlastně celá její výchova byla směřována trošku jiným stylem a to by samozřejmě mladého Nevilla mohlo celkově ovlivňovat. Víme také, že měl i jiné příbuzné. Hned v první knize vzpomíná Neville prastrýce Algieho, který kromě toho, že mu věnoval Trevora, jeho oblíbenou žábu, se také pokoušel v něm probudit kouzelnické schopnosti co nejdříve. Kdyby jako malý kouzelník přežil útok Lorda Voldemorta, asi by nikdo neřešil, že ještě nedokázal nic, co by naznačovalo, že ty kouzla ovládá. Všichni by prostě věřili, že bude mocný a skvělý kouzelník. On by tak pravděpodobně okusil slávu už v útlém dětství, což by mohlo vést k jeho spichnutí. Jeho povaha by dost možná byla úplně jiná, takhle to byl spíše zakřiknutý chlapec, který se mnoho věcí obával. Kdyby od malička poslouchal, že je hrdinou kouzelnického světa, určitě by jej to nějakým způsobem poznamenalo. Je také otázkou, jestli by pak měl Albus Brumbál na chlapce takový vliv, jaký měl na mladého Pottera. Nicméně tento průběh události by byl pravděpodobně nejblíže tomu, jak příběh v knihách skutečně probíhal. Pak je tu ale jiná možnost. Longbottomovi byli také členové řádu a dá se předpokládat, že i oni by na radu Albuse Brumbála a dalších členů mohli použít na svou ochranu Fidelio zaklínadlo. Tedy, pokud by strážce tajemství neprozradil jejich polohu, Voldemort by je nenašel, i kdyby se koukal do oken jejich domu. Také víme, že Albus Brumbál se nabízel Potterovým, že by se tohoto úkolu rád zhostil. Ti nakonec dali ale důvěru nesprávnému člověku, takže ochrana nezafungovala. Pokud by však byl strážcem tajemství ředitel Bradavic, jen těžko by se pán zla k malému Nevillovi dostal. Přeci jen byl právě on ten, koho se Voldemort jako jediného obával. Na druhou stranu by tím pádem ale nemuselo dojít k prvnímu pádu nejhoršího černokněžníka tehdejší doby. Byl na vrcholu sil a dost možná by časem převzal moc nad ministerstvem, tak jako se to stalo po jeho návratu. Longbottomovi by tak možná byli v bezpečí, stejně tak by ale na tom byli Voldemortovi vitály. Brumbál sice tušil, že Voldemort zašel v černé magii opravdu daleko, důkaz o rozdělení duší však získal až díky Harrymu a neopatrnosti Luciuse Malfoye, který tak nezodpovědně zacházel s deníkem svého pána.
Kdyby ten ale nebyl v nuzné podobě v Albánii, jistě by první Vitál ve svém sídle pořádně střežil. Ještě samozřejmě existuje jiná varianta. Nevilova matka by se třeba rozhodla svůj život ušetřit, nebo by prostě nestačila svého syna chránit vlastním tělem. Tím pádem by Voldemort stejně jako v předchozím případě nepřišel o svou moc a mohl nadále směřovat k ovládnutí světa čar a kouzel a nesmrtelnosti. Ať nad tím přemýšlím, jak přemýšlím, tak mi z toho prostě vychází, že je dost pravděpodobné, že by se Brumbál a vlastně nikdo jiný nedostal k vitálům pána zla. Jediný, který by skutečně v ohrožení byl ten Regulus Vleka, který ukradl z jeho jeskyně. O něm však věděl jen skřítek Krátura a ten jej zničit nedokázal, takže de facto by se s ním pravděpodobně nic nestalo. Brumbál by samozřejmě pátral na vlastní pěst, možná by do toho zkusil zapojit mladého Nevilla a pokud by toho odhalil dostatečné množství, směřoval by ho k jeho úkolu jako Harryho. Ale bez toho, aby Lord Voldemort přišel o své tělo, by všechny tady tyto plány byly daleko komplikovanější, složitější a on by se samozřejmě mohl daleko lépe bránit. Navíc, jak už jsme si řekli, dost možná by ovládl ministerstvo. Měl by daleko více stoupenců, protože právě v první kouzelnické válce měl daleko širší podporu veřejnosti, než tomu bylo po jeho návratu. Možností je samozřejmě více. Pokud znáte pojem efekt motýlých křídel, tak je vám jasné, že jakákoliv drobná změna událostí v minulosti může vést k úplně jiným událostem než ty, které v naší verzi příběhu známe. S jistotou prostě nemůžeme říct, jestli by jiné rozhodnutí pána zla vedlo k jeho nastolení vlastního řádu a získání moci. Nebo by ho nakonec přivedlo ke konci, tak jako to bylo, když zvolil za vyvoleného Harryho Pottera. Já sice třeba nevidím žádnou linku, která by vyloženě Voldemortovi v té jiné volbě škodila, je ale možné, že by prostě vývoj událostí byl natolik jiný, že by jeho pád byl rychlejší a třeba i trvalý už v tom prvním případě. Jak by to ale bylo, se pravděpodobně nikdy nedozvíme. A jediné, co nám zbývá, je, že o tom můžeme společně spekulovat dole v komentářích. Já doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil. Byl asi trošičku kratší, ale doufám, že to bylo zajímavé téma, protože já když jsem se nad tímto zamýšlel sám, tak mě to dost bavilo a docela jsem si psaní scénáře užil. Máte tedy nějaký jiný pohled na tuto problematiku? Myslíte, že existuje ještě jiná možnost, která by nastala v případě, že by pán zla zvolil za vyvoleného Nevilla? Těch scénářů samozřejmě může být mnoho, já ale žádný na základě toho, co se dělo v původním příběhu, jsem už nedokázal vymyslet. Doufám proto, že někdo z vás přijde s něčím, co mě opravdu zaujme. Teď už mi ale nezbývá nic jiného, než požádat o lajku tohohle videa, případně odběr, případně můžete dát ještě odběr tomuto kanálu, jestliže si užíváte videa ze světa čar a kouzel. Kanál můžete i podpořit, a to pomocí kategorie členství, které najdete dole pod tlačítkem připojit se. No a naši členové kanálu se právě teď mohou vidět na obrazovce.